číslo 1013 do praxe RegioJet do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Opava Východ s odjezdem 15 hodin 50 minut je přistaven na stupišti číslo 5 severní část. Prosím pozor, v úseku Ostrava Svinov, Opava Východ je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The train RJ number 1013 operated by RegioJet to Pardubice, Hlavní nádraží, Olomouc, Hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, and Opava Východ departing at 15:50 is ready at platform number 5 north section.